Tak čau všichni, vítám vás u Daily Challengeu. Prvně se podíváme na to, kde je dneska Madame Nazar. Najít ji můžete tady na Great Plains. Přesuneme už na Daily Challenge. Máte urazit 5280 metrů na koňovi, chytit largemouth báse, zabít pantera. Ukážeme si pak nějaké lokace na mapě, kde je můžete najít. Potom splnit telegrafní misi, to si taky ukážeme, odkud ji můžete zapnout. Splnit misi chlapce. Taky ukážu, kde ho můžete najít na mapě. Upravit zbraň. A zabít tři vlky. Tak zabít tři vlky můžete buď, pokud je potkáte jako random encounter někde po mapě, a nebo když budete hrát legendární misi pro Harrietu, tak je tam taky, tuším, jedna nebo dvě mise pro vlka, na to, že máte uspat a získat vzorek krve vlka. A většinou ho doprovází právě smečka ještě několika vlků, tak ty můžete zastřelit. Vlastně můžete zastřelit i toho hlavního a pak třeba mít kůži pro tradera na materiály. No. Upravit zbraně můžete u Gunsmitha, ten bývá ve větších městech, jako je Saint Denis, Valentine, Tumbleweed. Mrkneme se na toho chlapce. Přemýšlím, kde je. Jo, tady buď ve Flatneck Station, anebo potom tady v těchto místech ve Valentine. No a pokud je, zase záleží, čemu jste blíž, tak tam se vám ukáže. Není to závislý na ničem jiným. Ty vlky můžete potkat různě. A dost často mě právě napadaly, když jsem jel tady. Portnul jsem se do Wapiti a jel jsem dolů ke Kotora Springs. Tak tam většinou vás ti vlci můžou napadnout. Tak teď si ukážeme, kde můžete chytat largemouth bassy. A doporučoval bych asi následující místa. Buď tady Aurora Basin a kus Lower Montana River, Stillwater Creek. Tady tahle část San Luis River. A potom tady v těchto místech, tady a tady ty ostrůvky ve Flat Iron Lake. No a ještě nám chybí ten panther. A pantera taky můžete najít na různých místech ve Stillwater Creeku. Tady, jak to mám označený těma červenýma markrama. A ještě tady v baju, tady je zalesněná oblast, takhle za tím Moonshine. Tak tam se taky občas naspawnuje, je to random encounter, takže tam třeba budete projíždět 10krát a naspawnuje se vám, někdy se tam projedete a budete tam hnedka toho pantera mít. No, my si teďka ukážeme asi tady tohleto, vzdálenost na koni a
tu zbraň přizpůsobit. A ještě ukážu, kde můžete najít telegrafní mise. To by mělo být teď v tom menu, kde máte. Challenge. Úplně na začátku máte telegram. Takže cokoliv z toho spustíte a dokončíte, by vám mělo splnit ten challenge. Tak. Já se podívám, kde máme toho Gunna Smitha. Jej, to vypadá, že až tady v Tumbleweedu. Tak jo, tady nám už naběhlo, že challenge už prakticky plníme, tu jízdu na koni. Takže ono bude dobrý, když tam dojedu, protože aspoň splním ten challenge přitom. Ale tady máme rovnou ty vlky, takže i tady můžete potkat vlky. Tak a je to. Máme vlky splněný. Takže i tady můžete natrefit na vlky. A kde to je cesta? Z Hennigenstedt do Armadilla. Nevím, jestli jsem dostal taky maso nebo ne, ale asi už mám plnost těch vlků. Vypadá, že jo, protože už se mi nic nepřidává.
Tak už mě naběhlo splnění challenge za tu jízdu. A teďka už jen kousek, než se dostaneme do Tumbleweedu a tam přizpůsobíme tu zbraň. No, teďka si vyberete jakoukoliv zbraň. Já jsem vždycky upravoval asi, co to bylo, Lancaster Repeater. A tady dáte třeba Styles, Rap. Ty byly za nějaký Outlaw Passy i Free. A to třeba změníte a dáte nazpět. Máte hotovo. Tak a máte splněný challenge. A tady je tady vše, co si pro dnešek ukážem. Rozloučíme se, mějte se pěkně a zase příště. Čau.